Dámy a pánové, já vás vítám u videjka z herní série Resident Evil 5. Doufám, že si videjko užijete, počilujete a enjoy, jdeme na to. Tak to založ, já čekám na refresh. A už, dobrý. Oho, dneska jsme Jill. Jep, a já jdu za Joshem. Už jsem myslel, že to fakt na toho veterána mrdne, žule. Jill. O, a tady jsme vlastně už jakoby v rámci kampaně. Jo. Nemá jinou barvu vlasů? Jo, ono. Oproti tomu, co bylo předtím. Teď je ono. Vlastně i ty vlasy vybledly z toho experimentování. Aha. Protože vlastně jakmile, jak jí Wesker dostal, tak jí začal dělat experimenty. Protože... takhle. Tohle je asi věc, která je docela spoiler, ale Jill byla v Resident Evil 3 nakažená té virem. A ona se z toho dostala. Tím pádem na to má protilátky. No a Wesker na ní zkoumal, jak použít ty protilátky proti té viru na to, aby zdokonalil ten Uroboros. Tak. Překládá z vampírštiny, nebyla předtím zrská? Ne, zrská nebyla. Dneska nebyla Jane, ale měla jinou barvu vlasů. Rezovou jste chvůle fakt neměla. No, každopádně, na rozdíl od ty druhý ženský, teda aspoň vydržela ve skrvu nálož. Vydržela ve skrvu nálož. Tak. Ne, on jí dopoval něčím jiným. To, co měla na hrudi, tak to jí dávalo jakoby nějakou drogu, která umožňovala Veskerovi, aby ji ovládal. Jo. Problém vlastně byl v tom, že Jill musela mít jakoby na hrudi to zařízení, které to dávkovalo v pravidelných intervalech, protože ona byla vůči tomu dost rezistentní. Takže kdyby to dostala jakože jednorázovou dávku, tak se z toho za chvilku dostala a nakopala by mu asi prdel. Jo, takže vlastně jí to muselo v pravidelných intervalech dávat tu drogu, aby jí Wesker mohl ovládat. Jo, proto vlastně ona je teďka v pořádku, když se to z ní sundalo. Wait a minute. You are Jill Valentine. How? Who are you? To je tvůj fanoušek. Ještě na taverku. BSAA West Africa Bunch. I've got to say, I never thought that I would get the chance to meet you. Tak, kdo hrál, ví? Kdo nehrál? Sedu s Mínou. Tak... jiným způsobem. Není to ta, která tam běhala polonaha jenom v tangách? S nějakým modem? Ve dvojce nebo... tím čertu? Ne, tohle je někdo úplně jiný. Ve dvojce je zase jiná ta. Já nevím, která to byla verze totiž. Já nevím, která to byla verze, co hrál třeba Peťan. A běhal tam jenom v tangách, nevím kolikátka to byla, víš? Ale vím, že měla jenom takový tečkový modrý šňůrky. O si pamatuju. A podpatky. Jasný, Půst to říká dobře, no, ať si vampir potom zahraje i předchozí díly, ale záleží, jestli bude chtít, že jo. Protože, nezapomeň. Záleží na tom ovládání, no. Ne všechny mají koop. Jako, hele, určitě ti můžu doporučit remakey dvojky a trojky, ty mají to ovládání docela pohodě. A mají koop? Nemají koop, jo. Vždycky, ty jsi to vykopával a tady ta holčina to taky... Bury, nech ho. A ty mi ho neustřeluj. A ty máš samopal, já mám pistoli. Give me tu máš. Jo, vlastně to není jen písíčko. Kytka dole, modrá.
Zaj to. Červená. Červená, no. Rip. Myslím červená, řeknu modrá. Oh, jasný. I got it. Bunga bunga. Máš kopačku. Kopačka do prdele. Bachaj tam už škloberec. O, ty jsi dole, já nahoře. Jenom kdyby náhodou. Lebuch? No, to byl záměr. To jsou potřeba dostanat. Tak jo, tak... Se teda posunu dolů za tebou, no. Dobrý, dole. Mhm, ty taky. Dobrý. Dej si, wrestling, pičo. Hele, je tady pistole, to je osmička, tvoje oblíbená, tak. A ty máš pistole, ne, teďka? Tak dobře, no. Tak já budu handgunner, teda. Vidím tady, naboj do samopolu. A naboj do pumpy. Aktivuji asi pro tebe, že? Mhm. Tak, pohle. Uj, SMGčko. Díky. Uděláme trošku změnu. No, uděláme rušádu a já zahodím tu beretu. To jsi mi mohl dát, no. Teda. To je jedno. Já mám svou P8, já jsem na to hrdej. Nic tu není. Ale nečekal jsem, že tam najdu krochnu, jako. Tam je klíčový. Super. To je všechno? Lehni, píčo. Teď jde. To teda čumím, no. Tak ty DLCčka mi jedou s lepším frameratem než base game. Jo, jako proč by ne? Svyším. Jako v průměru. Tohle si vůbec nebylo tu, že hraješ za Jill a Josh. Jo, to je DLCčko. Leho. Opa, ahoj Furno, vítej. To je druhý DLC. Je DLC, druhý, ano. Poslední aktuálně, no. Díky. Kopačka. Dáme do pumpy. Vidí poprvé. No vidíš, tak aspoň něco ti dokáže v této hře překvapit. Tu máš. Ty špiča, ty kopy se mi líbí. Pojď, potřebuji ti tady vyhodit nahoru. Hoppa, vyhoď si slečnu z kopejtka. Hoď si svůj díl. Yeah, ale má to delší. Teď už jsou to tři otočky. Počkej, já nechci skočit, já chci přeskočit, tak. Tak dobrý, tam se mi dostal. Ty zmrde. Jako nahoře ti s ním moc nepomůžu, jo? To nevadí. No. Tu máš zmrde po vajca. Jeden je ve věži, bacha. Pora. A počkej, ve věži a už není asi. Možná jsem tam dal. Modrý Gina do Resident Evil špatný. Potřebuji, abys tady mi jaksi otevřel dveře. Aha. Proč myslíš, že tě házou nahoru? Za tebou. Chápu. Všecko pistole. No jo, už jdu. No, utěn to. Taková Ludor, ty vole. Bacha, smrti za tebou! Dobrý, už nejsou. A že by mi třeba šlo otevřít? A, dobrý, až teď. Musím zevnitř. Omrácený panty, to víš.
neumíš přitáhnout k sobě. Oho, munice Magnum. Tak ber. To já jim, teda. Tak ty máš pistole. Jo, třeba skákat zase. Kurá, ty máš ale nástřik. Ještě aby ne, ty vole. Ještě aby Josh neuměl cítit. Ještě aby Josh neuměl cákat, ty vole. Mám pro tebe na moje do bumpy, jo? Lehni. Ani se nehni. Čekej. No, já jsem ho chtěl nabrat wrestlingu. Aj. S nějakým hnusem se tam cákat. Tu máš. Další náboj do pumpy. Jo, vteřinku, vteřinku. Běžím. Tady bych si vymodoval. Resident Evil Remake 2 a 3. No jde to, no, jsou tam nějaký modifikace. To třeba Mr. X v tangách a podobné věci. No to zrovna bych nepotřeboval, děkuju. Fujky, díky pěkně. Na, backhand, pičo. A na zdech překounet. To by se rád. Nahoře už nic asi předpokládám nebylo. Nevím. Nebo na co mě tam házel? No, aby tam vybutoval věci, že jo? Jo. Ale tady je P5-ka, jestli chceš ber... Pistoš korpa. Já ji nepotřebuju. Ať si nekejdeme náboje. Jo, moment, něco potřebuji, mám? Jo, díky. Zkudu si znaky. Počkej, co a, ti no. Dám? Toto... Yes. Toto... Yes. Brm brm no. No brm brm no. 100 nábojů, 200 nábojů. Ta MP5 asi bude lepší, co? Než ten škorpion. To jsou tady dva! Podou prdele! Šíjíc! Vypadni! To ti jebe, oni jsou tu dva, já nemůžu ven! Dobrý, už. Weekend Bengale! Ty vole, ženská blondiata je tam sama. A oni už... Oni už penetrují člověka i v tam baráčku, okay, bacha jdeme. Záda. Máme klíč, jdeme, jdeme. Hned jsou tam. Máš zmrde. To baví tě to zažil? Jo. Konečně změna to. Konečně pořádný šlapání po vajcách. Tak jdeme. A jo, furt. Jako, posunout se stačilo. Sorry, jsi tlustý, zavazíš. Jo, přemýšlím, jestli ten škorp nebo ten P5 je silnější. No, P5 je silnější. Že? Hm? Další teda samozřejmě jako, jak je to tady nastavený, ale P5, když je plně vymaxovaná, tak je o něco silnější. 100 nábojů, 200 nábojů, takže uděláme takto. No, ber to tak, že máš jako rezervní budoucí. Ne, dobré. Pojď, tak já mám. Thank you, Josh. Pakuj mi z... Pakuj do piče mu zaraz.
Ta cutscéna tam. Aha. Má ty střelce, jo? No já bych rád, ale to je nějaká tureta. Já jsem odmrdal od ty turety. Aha. A my tu turetu taky pak můžeme použít. Jo, tak už běžím. A Magnum, tak. Lutuju ti pistolové náboje. OK. Čili po mně ty buzerant. Aha. Já jsem to obešel celý. Mhm, super. Já bych rád bych věděl kama. Tam je, když půjdeš spodem. Tak to není ono. Když půjdeš spodní cestou, tak tam je, tam jsou dveře, tak se nevykopnou. Aha. Já nevěděl, kde je spodní cesta. No já chtěl nalákat, aby mi ustřelil ty dveře. Tak nic, no. To můžeme udělat my, to můžeme udělat my. No dobře. Pojď jebe, tebe nechcu. Jednoho mám, jeden turret je down. No dobrý, ale já tady mám... der problém. Jdu ti na pomoc, čekej. Jdu si tam vzadu, moment. Tu máš kopačku, zmrde. Tu máš kopačku, zmrde. Ty co, jak to, že tam je další, vole? Jak jsi tam dostal ty kudo? Au. Jak další? Já vidím jednoho velkého. Ne, jeden zmrk by tam vlezl k tomu kurětu, který jsem vyčistil. Před chvilkou. Krýpl pochcany. Daj, bitch. Dobrý. Kde jsi? Jo, tady. Pojď za mnou. No. Záda, záda. A kurva, překerník? No, už není. Čekaj, já se tu s ním mrdám celou dobu. Ruby, pojď za mnou, pojď za mnou. Pojď. Lehni. Dobrý, pojď za mnou, teďka. No, jdu. Ještě tam bijím. Běžím. Jo, tady jsi šel. Já si užíval zábavu s velkým houchem. To víš. Odmělejte sami, idioti. Pomoci ve skoku. Jo, to potom, prvně potřebuju vyčistit tu desendu. Uni! To je prostě na piču, že to nevezme fakt, když ty tam stojíš, tak mi vlastně v tu ránu zavazíš. No jasně. To je právě ten der problém, no. A že vypnu tohle debila? Tak se snaž. Good. Na mě míří. Ne, ty zas dveře. Ne, on tam dole, já jsem bral první jeho pak ty dveře. Aha, už je tam zas. On tam doběhne další. Tam prakticky bejt neměl. Zase chvilku. Dobrý, jdeme. Tam jsi měl něco, že pomoct ve skoku, ne? Mhm. Tak vidíš. Tak víš. To jsem měl tady vlevo. Já vím. Někde. Aha, bedny. Tady a pomoc, jo. Jo, hned. Jasně. Puška, pistole. Jo, mám pro tebe taky nějaký náboj. S
Padni. Dobře, to stole, díky. Klapák, pojď. Rychle. A jo, dobrý, dík. A ty nahoru. Opa. Padej, děvko, běž! Tak to pročistí. Já to vysoký kop. Já to vezmu teďka tou cestou, kterou jsem si otevřel. Tu máš... Sajrajten. Sajrajten Rasaker. Yeah. Krát doufám, že neminu ty mince hodně. Kamarádi, no, pojďte do kapsy. Utíkej, ano. Snajpera. Našel z kempu, jo? Výborně. Use it well. Mám pro tebe náboj do pumpy. Good. A do kempy. Good. Počkej. Já měl být teďka nesmrtelný. Však jsem lutoval ty ksichté, vole. To píči. Doufám, že máš lutovou očku nějakou u sebe. Mám, no. Tím pádem mám... Nejde to znamená, lepší než drátem do voka. Tím pádem mám místo na tu munici do pistole, no. Je tam si. Hned jsou tebe. Vydrž, prtíka, vydrž. Jasný. Ale... Náboje? Jo, díky záda. Máš plno, máš plno. Další náboje? Máš plno. Na... Díky. Díky. A tohle, tak. Dík. Jdem dál. S kama to háže? Jsem taky rád věděl. Moment, musíme tady spodem. Vyčistit to druhý hnízdo. Oni to hážou ze spodu. A je, tam je ta hlava nenažraná. A tady na mě borec zval. Borec řekl, že kurvo. Mám tady špekouna! Jo, všímám si. Tu máš. Dostali jste achievement. Boom. Triple combo. Nice. Nálož nemám. Nevadí. Tady potřebuju. Potřebuju to vykopnout. Podávno. Tady jak je ten špekoun s megafonem. A kurva. Polož tu minu. Ne, dobrý, já mám flashback. Ale mina byla zdarma. Zada. To je smrt. Pistole. Ty vole. Já měl bych štěstí, že rozumu člověče teďka. Jak jsem bral ty náboje, tak jsem s tomu vyhnul. Snipe. Táhni o to, ty zmrde. Jsem mu chtěl ustřelit ruku s molotovem, nevadí. Jeden nade? Jo, s tou snipou je docela prtel, ale za chviličku asi... Budeš bez nábojů, ne? Ne. Životy. Hele, mám kytku. Jednu. Když se dostane za mnou, můžu ti pomoct. Dolů půjdeme ještě, nebo ne?
náboje do pistole dole. Aha, tady je to zadělaný. Takže sem budeme muset jít. Čekej. Jo, možná dolů, kurva. Mám kytku tady, tak. Jo, šel dolů, musel jsem ho oběhnout, nechoď tam. Tady jsou. Ty vole, to je pičovina. Umírám. Děkuji. Já s náma mizím. Uteč. Granát? Eat it, bitch. Prvý, kde je ten zmrz s tím raketometem? Typal do piče. Díky. Ty raketomety jsou hrozná píčovina. Lupnutí koleny. A to budu muset nabít tu snipu, ty vole. Moment, pojď za mnou. Vydrž. Tady budeme muset teda nějak využít ten... No, já mu musel střelit tu drzou palici. Pojď, já to chápu úplně. A to beru. Ustaj sladká, že? Ty bys mě měl někam přehodit. Ne, moment, já už vím, co mám dělat. Tady někde nahoře. A. Další gate. Dobrý. Jo. Tady bys mě měl vyhodit. Vyjdeš. Jenom tady budu mrdám pak zmrdu. Jo. Enjoy. Pičo, mám jich tady více, že zde javo. Tak na backhand, vole. Eat it. Sucker. Jo, teď jsem s tama slezl. Dobrý, jdu. Tudy, jo, někde? Jo, dolů. Já promáchl. Dostal to double. Tady. Jo, už to vidím. Tady, ok. Tak jo, pojď. Jestli tam bude magnum, tak mi ho nech, jo? Ok. Můj jo, náboje. Náboje tam jsou. Tak já tu svou dobu jenom pistolko. Jenom ty máš to privilegium, že? Máš sniperku, SMGčko. Mohl bys tam nějak skočit a otevřít ty kde? Mohl. Ale první jsem potřeboval zlikvidovat tady toho zmrda. Loot má přednost. Tak ani ne loot, ale... Jako... Jo, tady je RPGčko. I'll take it. Vezmeš ho, jo? Jo, mám na něm místo. Nevím, jestli se sem dostaneš. Žebřík tu je. Ale když mi tady, jak jsou ty náboje, když mi tady otevřeš dveře, tak jo. No, já bych potřeboval vědět, která to je toto. Tak, jo, tady. Pojď. A já se rovnou uvolním flek, protože já mám ještě dvě volné místa. Tak. Aha. Takže moment. Náboje? Děkuju. A další náboje. Kempo. Děkuju, perto sem. Tak je, čekaj, give me that shit. Náboj do pistole, I'll take it. Pistole, I'll take it. Zbytek kyber, zbytek je tvůj. Ale co šlo, tak jsem pobral zatím. Jo, ale máš tam ještě nějaký náboj další. To jo, ale potřebuji trochu vystřílet. Push bang, dovej. Cross the bridge. A! Ty žebrák. No, kule, to byl jiný. Fuck. Co na mě hrabeš?
Sindle. Bylinka červená plná. Mhm. Kurva. Ten raketomet je na střeše, by the way. Raketomet já mám, tam byl veně. Na obsený byl. Tam byl v tom, tam byl v lokru jeden, já jsem ho bral. Aha, ne, nahoře na střeše byl otevřený. Tam byly dva. V tom případě. Jeden jsem vzal. Takže v klidu, jeden raketomet máme, kdyby náhodou. Tam byl ten pochcaný magnum. Když se do něho valej náboje. No to jo. Jinak bejt s tebou, tak se nepřibližuju k těm červeným dveřím velkým, jo? Jdu je odjebat. Neboj, já mám tady svých sraček dost. Pojď, magnum. Ty vole, tady jdete do prdele. Chci magnum. Dostaj záměrně si s tím těch 12 nábojů, ty vole. Tady je zelená kitka, tu je. Mám spray pro tebe. Je tady zelená a červená. Když budeš mít dvě místa. Tady je zelená, v té chatrči je červená. Vídeš, budou, ale jenom musím jít. Jo, jo. Děkuju. A náboj do kempy. Děkuju. Tak, a červená kde? V baráku. A na střeše baráku je raketomet. Ale to je ta otázka, jestli tam vylezeš. No právě, když se tam dostanu. Mě jsi tam musel vyhazovat. Ne, tady nemám jak, no. Takže jestli já... Jeden, ale jestli ho mám vzít, tak bych k tobě musel dát munici do broky. A ne, já jenom vyskouli mám. Tak počkej, jo. Tohle ti dám. Tady jeden mi tam užijde taky, kdyby náhodou. Ať máš volný místo, dobrý? Tak. A mně je potřeba přehodit zase zpátky na ten vrch. Jo, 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 dobře, dobře, dobře. Takže moment. Dobrý, to proběhneme. Je tady. Tady, tady. Jo, no to je průchozí, aha. Teď už to je průchozí, no. Tak se po to doběhni. Jo. Já se rychle skočím vylejt, protože už se ozývám očák. Jo, jo. Můžeme tady něco, důfám, že tady nám něco nevybavne. Uvidíš. Tak, raketomet je můj. Jsem si taky musel vystřelit. Jo jo, veš? A zas tak moc vidět není, ale jo, jinak jo. Tak. To každopádně tak vypadá, ano. Je, ono to zmizelo. No, ani, jsem vypadl, ještě žiju. Dobrý, jsem tady, už se blížím k tobě, jo? Jo, pojď. Jo, dobrý, teďka už ty dveře jdou otevřít. Jo, jo. Ti, co předtím nešli, dobře. Pěkný zadek, no. To jo, čup. Aspoň, že tak. Řekni. Stále přijdeš to, aby tady vyplýt velký byl nábojů. Netřed mi s obrazem. To je ono.
No samozřejmě, už je tady funda. Moment, hele, já mám nápady. Tady máme sud, já zkusím nalákat k tomu sudu, toho sekerníka. Hej, běž od toho, běž od toho! Máš tam ale... Uteč. Já vím. Jo. Tohle byl ten nápad. Backhand píše. To ti jebe? Dobre. Mám tě. Na nohy vojáka. Pady, zmrde. Ale to ti mrdá. Krávka! To jde po mně samozřejmě, jak jinak. Na ty kurvo! Já se na sebe použiju RPGčko, ty vole. A uteč. Jop. Jde, bič. Mám po tebe návoj do mopy. Do SMG ještě tak. Za málo. Hele, víte o tom, že do mě nemáte sekat, když nabijím? Naboje? Tak přesnost půjde rapidně do píči, protože ne. Prostě to sypu. Dechni. Dobrý rush. Dobrý, jdeme na to. A, kamion prázdný. Já musím počkat, než to dohozí, protože... Obviously... A moment, počkej. Čekej. Než tam vlezeš... Potřebuješ to víc? Prosím, kde seš? Nemám místo. No... Já mám spray tady. Dobře, uděláme to jinak. Přišpliknu tě a budu se modlit, že to zvládneš. Tak se vám to, jo? Bacha, budeš tam ještě kouna. Tak se to vezme. Dva. No, když půjdeš rychle k těm dveřím a otevřeš mi je, tak ti můžu pomoct. Už jsou mrtví oba. Já se s nima neseru. To je to jasný, ale... Jako, víš co? Tu máš. Díky. Užij si taky. Tříštivé granáty. Aha, tak okay. Ne. Dammit, the bridge is out. Doug, come in. The bridge is out. I'm going to need you to come to us. There's a landing pad on the roof of the communication. Ne, ale pojď. Neboj se. Ať se. Boj. Tak já se. Tady na to ani místa nemám. Jo,
moment, tady nebuď! Kurva. Já jsem myslel, že jak tam bude tahat tu hnátu, že bych ho ještě nabral nějak, ale... Míry kombiky. Jo, no, chtěl jsem, no. Úplně jedno. Tady máš ještě munice a munice. Jo, kež by mi k něčemu byla. Hele, mám pro tebe 30 návodů do pumpy, 14 do kemperky. Pistola, pojď. Počkej, tak moment, teoreticky já můžu vyhodit ten magnum, ne? Celou dobu nepadl. Nech si ho, on padne, když ho vyhodíš. To je pravda, jistota, jistota. Jistota je kulomet, ale... Taky pravda. Ha! Ale... Wee. Tak jdem. Moment, nechli už tě u mý hračky. No dobrý, tak jdu. Ještě tam máš, že nemá chy? No, oni chodí no, furt. Tam byl, jeden tam byl. Vývala granáta. Hej, to kdyby řekl von, give me a hand, tak jako by se to dalo brát trochu jinak. You got one job, bitch, give me a hand. Aha, to už je finish. Není ještě. No. Ona s ním mluvila. In order to maintain a balance, he must inject himself regularly. A lepší než to první nebo? Jo, zase je to něco jiného, není lepší, ale není špatný. Hlavně není tak zabugovaný. Jo. Je to zase něco jiného. I'm gonna try to find a way to escape. You need to find that serum. Ixella always kept it with her in an attaché case. Chris. Chris? Tady oni vlastně půjdou na toho neřáda, no. It's okay. I told him what he needed to know. Dog should be on the roof by now. All right. Teďka roof to battle. Bude prdel. No, než bychom měli málo munice. No, víte, že jí máme kýbl. Tady je spray, ty vole. Máš tady další náboj do kempy, tak něco vemu teda. Víš, že když nemůže vzít všechno, tak vezme aspoň něco, no. No, jasně, jo. No jo, ty máš všechno plný, no. No, na max. O, ale úplně všechno plný. O, reálně. No, i pytel, ne? No, tak to máš plný ty, když vidíš blondýnu. Třištivé granáty, dva, no. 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 Mám toho kýblu taky, no. U sebe. A je. A magnum tady evidentně žádnej není, takže já ty náboje fakt můžu dropnout. To už jsme dávno našli. Dostal s magnumem jebejt. No právě. A my se tohle i smrdím jenom s pistolkou. A to je jedno, a to si nemůžu. No to tady nemůžu nějak moc krpit to brokou. Aha, okej. Okay. Bacha, záda, výbušný. Tak, to zbyl moc blízko. Ty vole, on hoří. Ach jo. Tady je i zněla vejce, no no. O kurva. Kytka je tu zelená. Já vím, tam byl i spej. Beru až je to met. Přímo se mrzem, se nebudu. Kde je ta kunda? To bych věděl. A už ho slyším. Už ho vidím.
Dobrý. Touchdown, bitch. Au! Kurvy jedny. No, ale jim pomsta za ten raketomet, že? Kurvy. I'm coming. Díky. Jo. Ty vole. Fuj. Zrovna nabijím. Tady je kytka ještě, pojď si vzít. U mě. Moment. Dej trošku práci. Jo. Tvojí práci upadává je hlavy. No vím, já se snažím. Aby jim ty květáky padaly. Dobře, zhnilý vejce, jdeme na to. Pojď. Uí! Kurva, smrťte. Zbrmi uhnul. Fly, bitch. Nejdy, beru. Co budou hodit? Ono na tu brkovnici, to bylo očekávatelný, že... To odpálím dřív nebo později. Munice do pistole. Okay. Padej ode mě. Pakuj do piče. Zelená kytka. Musel bych vymyslet. Nemám. No jsme na tom stejně. Kde je? Umět! Perfekto. No, to je teda perfektní. Padej dolů, šmejde. S tou mrkovým, co je prdel. Oh. OK. Jsou tu. A fuck off. Já. Yeah.
Tak já to... Já se moc velký damage rozdávat nebudu. Tak to vypadá. A mrkovnice je prdel. Tu máš dupando. Táhni ode mě. O, díky. Lava. Tohle se potřebuji zbavit. O. A, to vidím. Kurva, taká agitátor a dva špekovny. Aha. Já ti dám se tlemi, ty zmrde, padej ode mě, díky. To byli jsme kouni jsou dole. Jo, no, dostali. Padej od něj. Co? Hotovo. Aha. Ne, to zčervenalo. To je veps. No, dvakrát. To je to tematický. Podej, jaký stíl jenom pistolkou. Jo, tahle ta část se mi líbila hodně, jo. To je jiný. To je jiný masakr. Můj Miss Valentine. Jo, to je taky Joshi, no. Au. Dostaneš nožíkem. Nešahej na mě! Nešahej na mě s těma zlatlustýho prackama! A bacha, pilot už jde. Že by nějaký quick time event. Tady ne. No počkej, mě má ještě tebe. No, už jsem se řekl, že tě tam nechá. Má lepší kaliber, to je ono. Jaj. Musí říkat dvakrát, no hele, raketomet, vole. Oh shit. Že pičovina, protože... Vybouchl vrtulník. Protože na tohle stinger nefunguje. A jednak vrtulník by letěl do prdele. To je sick. Kámo, no to jde pod teple, ne? Takže by šel po motoru. To jasný. A teď mám co jako, trefice nebo... Aha, nic. Scripted. Určitě by to tomu vrtulníku nic neudělalo. Bez světlit, bez podobných pičovin. Ale ano, bliká červeně. Dva raketomety pro Krise a Shivu. No jasný, teďka jim doručíme ty raketomety na doražku veskra. DLCčko skončilo, hotový. Hotový. Hodinka? Taky nic moc dlouhý, jo. Ale výživná. Necela. Musím říct, že kurva, to bylo nabitý akci od začátku do konce. Z toho ta akce přímo cákala. Pecka. Takže celkový dojem za 7 euro v akci? Řekl bych, že asi hodně pozitivní, ne? Dámy a pánové, tady aktuálně videjko zapíchnu, doufám, že jste si videjko užili, počilovali a na viděnou u dalšího videa.